Takže čau lidi, já jsem Nedva, po dlouhé době vás zdravím. Za chvilku dopadnu jak Bastis, který vůbec netočí, jenom točí jednou za měsíc, ale jedno. Dnes si zahrajeme Granny Chapter 2. Pro mě takové jako láká, to je jako zajímavá hra. A my uděláme všechny konce. A nejdřív dneska první konec bude Grandpa Easy a uděláme loď. Takže jdeme na to. Dobré ráno. Jdeme se zbudit a jdeme na to. Takže jako první informace, ježiš ne. Že dědek se spawnuje dole, tady v tom patře. Já se snížím sensitivitu. Dědek se spawnuje tady. Tam jsem viděl taser, ok. No podle mě to byl taser. Jo, weaponky, jak to je ještě lepší. To si berem. Za senzitivita. No, ok. Já půjdu sem dolů. Dědek slyší málo víc, než by slyšet neměl, podle mě. Babka slyší všechno, dědek je zase jako... Není tak slepý jako babka, ale furt je slepý. Tu máš, dětku. Půjde, to nás čeká. Vedle. Správně. There my. Papa. Utečeme lodičkou. Tam máme taser, to je taky dobrý. To otevřem. Open the door. Bolt key, tak to potřebujeme. French vezmu. A jdeme střelit miminko. Počkáme si na něho. Ale ne. Tu máš. Vezmeme taser. Taserík. Aj. Jdeme. No, neuhni stole. Co tu máme? Helikopterky, tak to bylo úplně na nic, tak to nepotřebujeme, utečeme lodičkou. Tak to se nebudeme potřebovat, protože tam nic důležitého není. Tak jdeme. Ložíme tohle, to nepotřebujeme, to je na helikoptéru, to je taky na nic. Takže toto je vše z úvodního videa. Kdybyste chtěli natáčet jakože aby jsem natáčel sérii tady tu, do Krakene,
Kdybyste chtěli, aby jsem natáčel tady tu sérii, tak dejte like, napište to do komentářů. Takže zatím ahoj.